Zápas 2-2 po nájezdech 3-2, jak bys to zhodnotil, jak jsi to viděl, to utkání? Tak jako bylo to první utkání, to hlavně, a myslím si, že tam bylo ještě spoustu chyb, zbytečných vyloučení, prostě takový ty věci, prostě ze začátku, co chvilku trvá, než si to prostě sedne, musíme si to zažít, prostě i tak nějak ty liney, jak jsou některý jako poskládaný, tak prostě než si na sebe trošku zvykneme, tak to těch pár zápasů prostě trvat bude. A vlastně od toho tady ty přípraváky jsou, takže já bych hlavně se z toho nějak nelámal, prostě podíval se prostě pak na ty chyby, prostě dneska večer nebo prostě zítra druhý den a prostě začít to prostě eliminovat a tu hru prostě trošku vyšperkovat, no. Jak bolí nohy, jak se cítíš? Tak ten první zápas je vždycky takový těžký, všichni jsme trošku víc unavení, ale musíme to vyklepat, zítra vlastně dopoledne trénink, pak to rychle zregenerovat, pokud možno, a pak máme další přípraváky, takže tady je to i svým způsobem, to tady ještě o tolik nejde, prostě je důležitý, prostě aby jsme do toho vždycky dali všechno, tak nějak dostali ty herní situace, sehráli se a tady tohleto. No. Já si ve trojice s Lachmanem a Tomasem a ještě chybí Pavel Rosa, jak to budete mít zkombinovaný, kam přijdeš? Tak zatím vlastně my jsme si tak trojka, zatím začínáme trénovat spolu s Thompsonem a s Laťasem a zatím to vypadá jako sedíme si jako ještě trošku, potřebujeme prostě se jenom trošku líp sehrát, takový to jak prostě vědět i trošku nezjištně kdo kde je, prostě kde najdu toho svého spoluhráče a chvilku, jak jsem řekl, prostě chvilku to ještě bude prostě trvat, než si sedneme, ale od toho jsou ty přípraváky. Příprava ještě bohatá, další zápasy, co přesně konkrétně ty bys ještě chtěl vypilovat, co se tobě na hře nelíbilo? Tak rozhodně prostě je to takový jako motání se prostě trošku ve hře, je to takový, než si člověk jako najede správně, natočí se prostě k té hře, aby nebyl prostě zádama, někde tam hodit prostě brzdu, více prostě kompaktní jako celá lajna, ne tam jenom tak prostě přejíždět, ale jak jsem řekl, prostě to si ještě musím se podívat na to video a tohle si prostě říct, aby jsme drželi prostě kompaktně prostě tak nějak pohromadě a nevypadali prostě, že tam lítáme od ničeho k ničemu. No.